Počuji, jdeme, dole, dolů. Zahraj jeden najednou. Takže 3 minuty odehrány, 6 minut do konce. Nevadí, pojď. Vido, vyjdi mu pro balón. Dáme nahoru. Pět minut do konce.
Tak jo, doufám, že to zahrnete, že podporujete ty nejmenší. Takže se jednou tomu krásnému sportu. Ještě je to spoustu před náma. Pojď, paní, poslední 4,5 minuty. Filipe, dajeď! Hej, Filipe! Dobře, pěkně, Sašo. Hraj s ním, Adame! Vy do 5-4 najížděj. Filipe, najížděj. Trestňáky ne? To se nehází, ne? Takže se ne. A že se trestňáky? Já bych? No jasně. Ale tak si to říkají sami. Poslední dvě a půl minuty. Tam házejí na první. Jo, házejí to. Já nevím. Vídeo najíč tam. Minuta a půl do konce, poslední minuta a půl. Takže všechny týmy můžeme ještě zabrat, poslední minuta a půl. Nájezd, nájezd. No a jste v poslední minutě, takže pojďte zaberte všichni. I fanoušci, pojďte podpořit v poslední minutě. Pojďte jim zatleskat. Ty tady dají bolt a spojené, pojďte do toho, úplně v pohodě, pojďte je podpořit. Poslední 44. Pojď, Marčo, ej, to je ono, pojďte jí zatleskat. Poslední 34. Takže na centrálním kurtu princezny proti ním Liberec Power. 10 vteřin do konce. 5, 4, 3, 2, 1. Pojďte zatleskat tomuhle krásnému šestý úkolu. Děkujeme.
Já děkuju. No, my to nebudeme zdržovat, protože nás čeká ještě spoustu kol. Takže pojďme na kolo číslo 7. Poprosím, kurikmaně rozhodčí, jak to zrychlíme celý.